Každé násilí je velmi závažné a je stále více lidí, kterým je ubližováno. A co když něco řekne? Kdo má problém, nenechte si ho pro sebe. Ty nejdeš do školy. On si nedá pokoj. Budu ve vedlejší třídě. Aspoň se toho víc naučím. Je tam přes 8 kil. Kde jsi ztratil ty peníze, co jste vybírali na divadlo? My teď vypadáme jako nějací zloději. Jo, je to zloděj a to mi vadí. Terezo, to je tvůj názor a tvůj názor mě nezajímá. Nazdárek. Sem, ty svině! Vyhýbáš se mi? Tak mluv! Ty po ní jedeš, že jo? Dával prachy, dělej! Je naprosto nepřípustné, aby si žáci ublížovali. Kam vypadli? Je vinen. Ty jsi tam nebyl. Aby šikanovali jeden druhého. Aby do školy chodili se strachem. A je tragické, že k takové situaci došlo i u nás ve škole.